si pojďte dál, no. Tak se ještě snažíš být ten bodhist, nebo co? Bodhisattva, tatínku. No, ale to je zajímavý, co? Jednou jsme s kamarádkou letěli do Barmy a navštěvovali jsme tam ty kláštery, a akorát teda tenkrát jsme měli strašně bláznivý nápady. No, škoda, že před rokem umřela při té jedné nehodě, protože se jí neotevřel padák právě. Jasný, nehoda. Nazdár! Ahoj. To je můj soused. Boží. Teda... Koukám, si konečně našel nějakou frajerku. To je Lidie. Jo, takhle. Tak to asi spíš vy, co? Máš nějaký chlást? Alkohol ti znečišťuje mysl. Ti přinesu nějaký čaj. A je s rumem, vole. Ha! A s tímhle statkem se stane co? Lidie! My jsme si mysleli, že by bylo dobrý využít ten pozemek na chov koní. To je všechno. Stejně bys to tady nikdy nedodělal. Jenom to tady vylepší. Uvidíš, jak to tady bude prosperovat. Má schopnost vidět komerční potenciál. A jsi Luka? Prvotřídní vesnická kvalita. Myslím tě, v Barmě jsme měli takovou třídu, že by si z toho měl spirituální vize. Barma, jo? Je to ne, to je kousek od Bahama, ne? Chci, aby ses vrátil a pomohl mi ve firmě. Já nepotřebuji, abys tady marnil život krmením slepic. Navíc, tady to nemá perspektivu. Budoucnost máš ve firmě, kterou tvůj otec vybudoval. Jsi někdy viděl Zetor? To je fakt mašinka. 7711, nový model. Bezvadný model. Co je? Lidie! Člověk by se měl poučit z minulosti. Žít přítomností. Chápeš? Nechápu. Dejchej! Dejchej! Kurva! Je, bude dobrý. Rozchodíš! To je dobrý. Dejchej. Já se kůžu. A co je na mě, nekoukej, vole. Říkala, že hulila na Bahamách, vole. Pojď stále. Takže potenciál, jo? Dobře. Jseš blbej. Jseš taky blbej. Co je? Co je, kuřata máte taky zakázaný, jo? Ale ne. No já, kvůli nějaký lídy, všechno, co jsem tady udělal, je teďka naprosto zbytečný. Jo, viděl jsi ty, vole, viděl jsi? Musí jít radšit se, co, v posteli, vole. Božíku, já se za chvíli budu stěhovat a ty jediný, co tě zajímá, jsou ženský. Ty vole, buď rád, že mě zajímají chlapi, ty vole. A vůbec, co ty si stěžuješ, vole, budeš si bydlet pěkně v Praze? Vešej bejvák, vole, práci, co ti chybí, vole? Víš, co mě na tom nejvíc štve? Postav se. No. Postav se. Tohle si někam zastrč. No. Já ti to vysvětlím, no. Zavři oči. Zavři oči. Tak. Zhluboka se nadechni. Cítíš to? Nevím, kámo, ty vole, já cítím jenom kozla, ty vole. Ale soustřeď se trošku. Ježíši Kriste, ty to vůbec nechápeš. Já jsem tady, tady se cítím svobodnej, odproštěnej od jakýchkoliv problémů. Prostě
Já jsem vnitřně klidnej a vyrovnaný. A můžu si tady dělat úplně, co chci. Úplně. Hele, kámo, vole. Já vím, že máš ty kozy rád, ale jestli v tom něco víc, ty vole, tak já to vědět nechci. Ježišmarja, že se vůbec snažím. Dojď, Anetko, no. Seš daleko, daleko od všeho. Žádný lidi, ani živáček, ani myška, jenom les. Lídie, krucinál božík, debil. Zase Lídie, kozy. Nechci jí vidět nohou, ne, nechci jí vidět. Výborně, tak teďka jsem jí viděl nahou. Ježiš, blbý kozy, ty vole. Jdete všechny pryč. Co tady děláš? No tak udělala jsem si takovej hezký vejlet. Aha. Nechtěl bys mi to tady trochu ukázat? Jak jako? No tak asi tady musí být nějaký pěkný vyhlídky, ne? Myslíš, jo? No. A když jsem byl malej, tak jsme sem s klukama chodili házet kameny. Hm? No, byla to trošku nuda, no. Bej tebou, tak nestojím tak blízko toho okraje. Protože můžeš spadnout. Ježiš, jsi hroznej, opravdu. Ale na co vlastně potřebujete ten statek? Teď byste mohli najít i jiný místo, ne? No, ale proč bychom to dělali, když máme tenhle? Protože je to teďka můj domov. Ale víš, že by si neměla odpět na pozemském majetku, ne? Hele, to jsou ty doly? Jo. Akorát už se tam hrozně dlouho netěží. Myslím, že na jednom místě je tam vidět zlatá šíla nebo tak něco. Počkej, ale to může být vzrušo. Pojď. Jo, jasně, jo. Ale už tady budeme. Stoj. Tady to je. Tady. Aha. Hezký. Hezký, věď? Počkej, kam jdeš? No tak, jestli nenajdu nějaký zlato. Pojď, já ti chci něco ukázat. Lidie, já si myslím, že už to není úplně bezpečný. Nebuď takový posera, Matouši. Lidie. Žijeme jenom. Lidie. Lidie, co se stalo? Jsem spadla do nějaký skurvený díry. Asi mám něco s kotníkem. Prosím tě, můžeš mi pomoct? Já radši pro pomoc dojdu, OK? Ježíš, hlavně mě tady nenechávej, prosím tě. Přece jí tam nenecháš. Co by na to řekl Božík? Klid, kámo, dej si brko. Ne, to je hodně blbej nápad. Kecej. Ty vole. Chlastá kouří, ty kráso, jedna noc a s bohem nevinnosti, ty vole. Ale mě to můžeš říct, já to tvýmu fotrovi nepovím, vole. Máš jí tady, nema? Ale ona tady není. Ona je v šachtě. Jo, takhle.
Jo, ona tam na tebe jako čeká, jo. Ty jsi debil. Ona tam to propadla. Jo. A? Zavolal jsi někomu? Ne. A co budeš dělat, ty vole? Nic. Jsi za to může sama, ne? Jo, takhle. Karma, ty vole. To je hustý, ty vole. Ty vole, to mi připomíná, jak můj strejda jednou v dětství, ty vole, schodil kamaráda do studny, ty vole. No počkej. A co se stalo s tím kamarádem? No umřel, ty vole. Lano máš? Ha. Tyhle, já která jsem slezla kde jakou horu, tak tohle se mi kurva nikdy nestalo. Kde ten mizerný píčus? Matouši! Máš ty věci? Jaký věci? Jo, ty věci, jasně. Papírky, milčík, domácí. Lidie, jsme tady. Teda jako já s Božíkem. Výborně. Takže já tady 3 hodiny umírám. A ty místo záchranáře přivedeš tohohle zhulenýho debila? Ale fakt ji tady nechceš nechat. Lidie! Chyť se toho Lana! Kolik váží? Zaplať tvůj Bůh, že jsi v pořádku! Počkej, pojď mi tam. Kde máš tu... Jo. Kde máš tu zlomení? Šáš mi na prsa! Je, a to je prso. Lidi, já ti musím něco říct. Já tě mám rád. Já mám vlastně rád každýho. Počkej, ty to ještě strašně schytáš. Až se tohle dozví tvůj otec. Ale neboj se, protože to tím nekončí. Okamžitě potom volám svoje právníky. A víš co? Možná i novináře. Protože z toho udělám takovej mediální cirkus, že se z toho poserete. Takže se uvidíme u soudu, jo? No a s tebou taky ty debile. Co dělá? Jsme jí zachránili, vole. Ztratil jsem brejle. Hledal jsem je všude po baráku. Dokonce jsem volal Lídy, jestli je někam neuklidila. Znáš, ženský. A pak mě napadlo, jestli nejsou třeba v jejím pokoji. Tak jsem tam hledal a našel tohle. Ty vole, zlatá žíla, jo? To je spíš jak název nějaký punkový kapely, ne? Jo, a pak mi volala, že jí nefungoval mobil, protože ty ses pokusil jí zavraždit. Ale takhle to nebylo.
No, přišla a vyprávěla mi, jak si nechal ve štole. Ještě mě chtěla proti tobě poštvat. Když jsem jí ukázal ten výkres, dostala takový hysterát. To jsi ještě neviděl. A co ty vlastně děláš, Božíku, když nehulíš? Já jsem soukromý pěstitel. Soukromý pěstitel? Ale to je, tati, jenom na léčebný účely. Co to kecáš, ty vole, jaký léčebný účely? Ty máš co říkat, ty vole, já nevím, kdo se tady chtěl ještě nedávno holit hlavu a chodit, vole, s rouškou na ksichtě, aby nezabil komára, ty vole. Chápu. Chápu. Co vůbec stěžuješ, ty vole? Budeš si bydlet v Praze, vole, budeš mít bejvák, vole, auto. Co je ty, čupko, počkej, vole. Jdeš zpátky, musíš poslat za mnou a nejsi tam si povídat. Stop. Zavři oči. Tady je Bůh dneska. Jo, ty vole. No, ale, no. Co mě na tom nejvíc štve? Daj, mě se mi se řídit, dívko. Já nebudu točit, no mi nebudu být svůj matrý nejka. To, protože bagr, bo. Čupka dřevěna. Ne. Ondřej, ne, každý má být tak. Někdo prosím. Jo, do píče, vole, kunda pes, kurva, do všech prdelí.